Vážení sportovní přátelé, chtěl bych vás pozvat na výjimečnou akci v Benátkách nad Jizerou. V rámci motoristického sportu máme tady další nabídku. Po motokrosu a i nemotorovém bikrosu ve stejném areálu se budou konat závody v sidecar crossu. Je to vlastně první větší akce v Benátkách v tomto sportu. Bude to v sobotu 5. července v krásném prostředí areálu ve Kbele. Zvu všechny srdečně na tuto nejen sportovní, ale i společenskou akci. Takže nejenom svatby v Benátkách, ale i sidecar cross v Benátkách.